Lidi, je to zlé. Lhali vám. Všichni vám lhali. Tisíce let výzkumu a vědních důkazů jsou jen zástěrka a celou dobu žijeme v přeludu. Ale nemůžete to pochopit a porozumět tomu, dokud si nekoupíte moje členství. Seriózně, pokud ho ještě nemáte, vaše smůla, a těm, co ho máte, moc dík, užívejte emotikony a videa s předstihem. Máme dva nové v našich řadách, takže fakt děkuju. Tak jo, tady máte gameplay do pozadí, ať vám neklesá pozornost, a čak, it's lidi, říkám si Darkrai a oficiálně se stávám kanálem o rozebírání dezinformací, potírání výmyslů a poučování lidí o reálných vědeckých datech. Někdo se toho u nás bude muset ujmout, protože podivínu, jako je dnešní kandidát, u nás jen přibývá. Máme Patrika Kořenáře, ale chce to nějakého sarkastického šmejda, co bude rozebírat konkrétní lidi. A myslím, že já se svým výběrem povolání jsem vhodná osoba k tomu, abych se pokusil vyvrátit věci, které se učí už děti na prvním stupni. A dneska tu bude takový bonus, protože jsem myslel, že jde jen o konspirátora, ale ten týpek je namočený v něčem ještě lepším. Seznamte se, tohle je Michal Šárk. Jeho důvtip rozhodně není stejně dravý jako jeho přezdívka. Pod minulým videem se objevily i komentáře ohledně dezinformací a na základě nich bychom mohli tohoto chlapíka označit za prvotřídního dezinformátora, ezoguru a celkově pochybnou osobnost. Prvně si dáme takový pohled na dezinfo obecně, OK? Až potom rozebereme tohoto experta. Za mě je dost složité bavit se o dezinformacích a označovat tak některé věci. V dnešním případě jde spíš o týpka, který je popletený. Navíc bych řekl, že dezinformace, aby se to tak bralo, by měly být nějakým způsobem škodlivé, měly by být za účelem matení lidí a měly by být spojené s propagandou. Tady je to spíš popírání vědeckých faktů, které ale nikomu nutně neubližuje. A teď bez dalšího zdržování, kdo je to Michal Šárk? Jednoduše, šarlatán, ezoděda a člověk, který vzal až moc doslovně tvrzení, myslete kriticky a pochybujte o všem. Vlastní YouTube kanál a pár dalších účtů na jiných sítích. Má dokonce vlastní web, kde sdílí ezokeci, cituje buď to zastaralé nebo nikdy neexistující úryvky z Wikipedie a cituje lidi, kteří byli kvůli svým výrokům zbaveni doktorské licence a prohlášeni za dezinformátory. Docela luxusní profil hned tak od začátku. Co mě ale děsí úplně extrémním způsobem je množství lidí, kteří i dneska čtou jeho web a navštěvují ho. A sdělili mu i svůj osobní e-mail pro zaslání dodatků, které nepřikládal v příspěvku. Prošel jsem si další weby, které sdílí a no, řekněme, že mi to minimálně odpovědělo na to, kde bere na život na Bali. Přísahám, že takhle divné formátování textu mají v originálu a co mají vlastně všichni těhle podfukáři, ezoguruové a mistři výdělku z Bali. Doslova každý z nich tam jezdí, je to jako nějaký speciální perk, co si musíte odemknout, když něco takového chcete dělat. Poslední věcí, která mě dost vyděsila, hej, já nechci nikomu kázat nic o jeho preferencích a vím, že láska je slepá, ale podle jejich vlastních videí bylo jí před 3 lety 27 a jemu podle posledního Instagram příspěvku mu právě je 54. A hej, děsí mě ještě víc, že na některých fotkách, co sdílí té holce nebo paní, nebo já nevím, jak ji nazvat, ale na některých fotkách vypadá ještě mladší. Kámo, a zrovna teď musíte pouštět rozhlas, když já se tady snažím nahrávat. Já nepotřebuju vědět, že zase nějaká tetka prodává na náměstí ovoce a zeleninu, děkuju. Moje nervy. No nicméně, jestli jsou oni spolu spoko, já jim to přeju, ať si klidně jsou dospělí, kdo jim do toho bude kecat. Ale přijdou mi tyhle ty věkové rozdíly strašně divné. Pro mě osobně je to takové velice nepříjemné něco takového vidět. Když si to totiž tak vezmu, tak v době, kdy jemu bylo tolik, co mě, se ona teprve narodila. Je to divný trend, že všichni tihle ti ezo lidi mají třeba 50 a jejich partneři mají míň než polovinu jejich věku. Ale to nevadí, to je jenom taková odbočka. Dneska tu nejsme pro kůži zdírající ceny pobytu nebo pro magická a záhadná na uzdravení, ať už extrémně vážných problémů nebo relativně banálních. A to zcela a pouze pomocí meditací a veganského životního stylu a jezení syrových produktů. Já nevím, asi se jim to oplatí, jejich věc, ale doufám, že ovoce a zeleninu, které obsahují vitamíny rozpustné v tucích, doplňují i nějakým tím tukem, protože jinak je jim celá ta strava totálně k hovnu. To zase odbočuju, my tu nejsme ani kvůli tomuhle. My jsme tu kvůli něčemu malinko odlišnému. Co souvisí s ezoterismem, magií a čakrami? Čekám. Nějaký nápad? Přesně tak. Je to expertíza na plochost země Počkat, po tomhle musím použít trošičku jiný výraz. Tady nedává v tom případě země koule smysl, takže země plochy. A já budu upřímný. Jako matematikovi se mi hrozně líbí to neustálé přecházení mezi jednotlivými prostory. Od trojrozměrného k dvojrozměrnému, ale tak nějak mě tam chybí ten
prostor jednorozměrný, takže od teďka zavádím novou konspiraci a budeme uznávat zeměpřímku. Děkuji všem. Ale stačilo trolení, jdeme na věc. Máme tady totiž video, které nám dokáže, že je země plocha plackou, a to v 5 jednoduchých bodech. Jdeme na to. Ahoj, jsem Michal Šárk a rád bych vám dneska předvedl 5 důkazů, proč je země plochá. Důkaz číslo 1. Voda. Ok, tak jestli je voda důkazem ploché země, tak nemám jak oponovat, protože voda existuje, takže doufám, že je zbytek argumentů taky podložený jasnými důkazy, jako existencí vody. Ne, budu slušný a nebudu ho sarkasticky přerušovat v půlce kontextu, takže cože s vodou, nechceš zmínit ten xkrát vyvrácený kec ohledně hladiny vody, že ne, prosím. Tady vidíš oceán, vidíš horizont, který je perfektně rovný. Ať se podíváš kdekoliv na moři, na oceán, horizont je perfektně rovný. Na kouli voda prostě nedrží. Je to nesmysl. Co jsem říkal? Dobře, hele, uděláme to takhle. Mým úkolem je vysvětlovat, takže to budu brát tak, že prostě jen chyběl ve škole anebo nedával pozor. Chápu, že se to může zdát, že je nelogické, aby země byla kulatá, a tenhle argument by dával smysl, kdyby země nebyla tolik veliká. Samotný rozměr je totiž hlavním důvodem, proč nám nepřipadá to zakulacení tak markantní. Pokud byste do nekonečna přibližovali kružnici, kterou narýsujete, za chvíli vám bude připadat, že jde o přímku. Je to stejný efekt. Tady máte ukázku v GeoGebře, současně do toho i zapletl druhou věc, a to gravitaci. Voda nedrží na planetě, ale planeta ji drží svým gravitačním polem. Ale předpokládám, že gravitaci neuznává a možná na něj ještě ve videu dojde. Důkaz číslo 2. Lodě nemizí za horizontem. Na prvním záběru vidíme vzdálenou ropnou plošinu. Dobrým zoomem si ji přiblížíš tak, že ji vidíš, ale pouhým okem se ti zdá, jako kdyby byla schovaná za horizontem. Na dalším záběru vidíme velikou námořní loď, která je schovaná za horizontem, ale jenom pro naše oči, protože když si ji přitáhneme pořádným zoomem, tak ji vidíš celou. Hele, kdyby země byla plochá, tak bys teoreticky neviděl pouze tu loď, ale kdyby ses postavil na dost vyvýšené místo tak, aby ti nic nebránilo v rozhledu, měl by být člověk schopný vidět nebo s dobrým zoomem přiblížit na kterékoliv místo na planetě. Takže by to muselo fungovat na ploché zemi. A zároveň by člověk byl schopný vidět různé časové posuny na všech místech najednou. Myslím tím, to, že někde jinde máte den a někde jinde máte noc. Důkazů pro mizení lodí za horizontem je víc. Zkusíme to udělat laickou úvahou. V první řadě tvoje kamera dokáže doostřit víc než lidské oko. Nicméně i pro ni, pokud by byla loď více daleko, by platilo, že i kameře zmizí za horizontem. Vysvětlete mi jinak, drazí plochozemští lidé, proč nevidíte všechny ostatní lodě na moři. Současně to souvisí s tím, že hladina není perfektní. Není všude dokonale rovná a stejná, jak nám tvrdí. Není, nebude a ani nemůže. Může klidně jít o případ, kdy je loď položena výše, třeba je aktuálně na vlně a proto ji můžeš vidět. Důkaz číslo 3. Měření zakřivení. A teď vám ukážu, jak jeden mezinárodní tým se rozhodl, že v Maďarsku na Balatonu změří vzdálenost, jestli tam najde zakřivení. V Maďarsku na jezeře Balaton postavili laser na jednu stranu břehu ve výšce 1,5 metru a na druhé straně postavili kameru ve výšce 1,6 metru. Vzdálenost mezi těmito body byla 12 km. To znamená, že z výšky 1,5 metru, kde je umístěný laser, by na druhé straně jezera a ten laser by neměl být vidět, protože mezi něma by mělo být 4,5 metru převýšení. Jak vidíš, laser je vidět. Já jsem rád, že sám sebe kopnul takhle do zadku tím, kam celý ten argument směřoval, protože ani já si nepamatuju z hlavy výpočet zakřivení země, ale naštěstí existuje internet, že jo? Aspoň, že počítá líp, než argumentuje. Ale i když je to 4,5 metru, proč by neměl být ten laser vidět? Chápe, doufám, jak funguje světlo v prostoru a že ani laser není jeden přesný rovný válec světla, ale tvoří postupně kužel, protože se rozšiřuje. Můžete si to vyzkoušet i doma, když budete mít laser a posvítíte na zeď, tak čím dále budete, tím větší udělá tečku. Čím blíž budete, tím bude ta tečka menší. Se vzdáleností, kterou počítali, dává jen logiku, že na druhé straně uvidí jasné světlo jako z majáku. Taky bych měl asi dodat, že zakřivení země není všude stejné a země není dokonalá koule. Proto se i to měření může různě lišit. Je dost možné, že tam bude ještě něco, možná lom světla a podobně, těžko říct. Hele, fyzika není úplně můj obor, takže se budu radši držet matematiky a věcí, kde si jsem jistý. Jdeme radši dál, případně si věci dohledejte. Tak a tady mám další zajímavost, Panamský průplav, který spojuje Atlantický oceán s Tichým oceánem, měří 82 km.
A jak můžeš vidět tady na vyobrazení a toho propojení Pacifiku s Atlantikem, tak nalevo i napravo jsou úplně stejné hladiny. Přitom na vzdálenost 82 km by mělo být zakřivení země 513 metrů. A jak vidíš, zleva i zprava stejná hladina oceánu a jsou tam zdymadla, komory, které vlastně tu loď dostávají nahoru, aby se mohla dostat přes to převýšení na stejnou hladinu, z jaké vyplula z Pacifiku. Tak teďka jsme, hádám, přestali číslovat důkazy? Předpokládám, že tohle je důkaz 4, nebo v tom mám bordel? Nevím. V první řadě. Je to ilustrace. Jestli je tvůj důkaz, že nakreslili hladiny stejně, tak potom můžeš rovnou použít jako důkaz pro plochou zemi to, že mapy jsou taky placaté. A dost. Tohle hraničí s těžkým případem blbosti. Ale absolutně nechápu, jak s tímhle souvisí zdymadla. Jakože kdyby země byla zakulacená, tak je tam nepotřebujeme, nebo... Problém je totiž ten, že tady nejde počítat s klasickým zakřivením země. Nejde o promítnutí bodu, jako v tom minulém případě. Jeho argument stojí na tom, že jeden oceán je nutně níž než ten druhý. Ale on ve své podstatě není. Z našeho pohledu v daném místě jsou na úplně stejné úrovni. A netahejte sem, že jsem řekl, že hladiny nejsou všude stejné. To bylo v povaze k počasí na moři. Ale tady vy prostě neděláte přímku, po které jdete rovně z toho prvního oceánu do druhého. On se teď snaží spojit plochou a kulatou zemi dohromady. To prostě nejde, protože on ve své argumentaci má v hlavě svůj model země a snaží se vymyslet, jak do něj zapadá náš argument. A ty nemůžeš říct, jak by ten argument mohl fungovat v mé představě světa. Ne, musíš si říct, jestli dává logiku ve zbytku argumentů, které se vážou k celkové té koncepci, ze které argument vzešel. Pojďme tedy udělat přesně to. Víme, jak se vizuálně chová zakřivení země pro nás, obyčejné pozorující, a víme, že vypadá z našeho pohledu zcela rovně. Takže dává smysl, aby ilustrace znázorňovala obě oceány na stejné úrovni? Oh wow, dává, protože jde jen o nákres, ne model. Vidí snad někde, že by byly ty oceány také vzdálené 80 km? Nevidí. Znamená to něco? Absolutně nic. Jeho argument podporuje obě strany. Důkaz číslo 4, rovný horizont ve výšce očí. Na tomto záběru z Jižní Dakoty v USA můžeš vidět krásně, jak se zvedá horizont zároveň s kamerou. To bychom na zeměkouli nemohli v žádném případě vidět, protože na zeměkouli by měl být horizont ve vzdálenosti 5 km a pak by se měl svažovat dolů. Tato věž má 457 metrů na výšku. Kdo letěl letadlem, sám může potvrdit, že i ve výšce 11 km vidíš horizont ve výšce očí a pokud nejsi oklamanej kulatým okýnkem, vypouklým, tak ten horizont vidíš rovnej. NASA nám neustále lže a ukazuje nám obrázky vypouklé zeměkoule, ale když se podíváš na amatérské balóny anebo rakety, tak i ve výšce 100 km, jak je vidět zde, je rovnej horizont ve výšce očí. Takže tady máme ten další důkaz. Já si říkal, kam nám zmizel. Kdybych tohle řekl mému učiteli, zeptá se mě, jestli chci po papuli hned, anebo až později. OK, hele, já si udělám takhle screenshot a udělám tam rovnou čáru, když to má být rovné. Aha, tak asi mě oklamala celosvětově dohodnutá konspirace s vypouklým oknem. On pak ještě uvádí nějaké záběry od amatérů, na kterých je prý balón v několika stech metrech a taky je tam prý rovný horizont a říká, že nám NASA lže. Hele, já zase nemám jistotu, že nelžou ti amatéři. Co když mají nějak zakřivené sklo? Jak mi to dokážeš? Chápeš, tohle je planý argument proti planému argumentu. Ale i u nich mi nepřijde, že by to bylo rovné, když to hodím do grafického programu, tak... Ale to může být jenom můj dojem, že jo? Důkaz číslo 5. Slunce a jeho odraz na vodě. Tohle je možný jenom na ploché zemi. Tady vidíš i měsíc, úplně stejný odraz přes celý oceán, až ke břehu, až na písek. A tady se můžeš podívat na velmi jednoduchý pokus, koule napuštěná vodou, rovina s vodou a jaká bude reflexe světla, když ji dáš a budeš simulovat slunce. Takže nejdřív se vezme baterka a dá se k rovné vodě a můžeme se podívat, co to na té rovné vodě vytvoří. Tady vidíš úplně stejný to, co vidíme na moři. Jak vidíš, světlo na kouli dělá jenom tečku. Zde můžeš vidět, jak se odráží světlo od auta. Taky je to rovná silnice, proto je možný, aby to světlo šlo dál.
tak už jenom z principu by ti tohle zdiskreditovali, protože testuješ dva různé materiály a dva jinak se chovající povrchy. Já jsem jinak tak hrozně rád, že i když jsem byl vždycky hrozně špatný na fyziku, tak je tu pořád někdo, kdo ty věci chápe ještě hůř. Dodává mi to trošičku sebevědomí. Protože týpek, jak jsme si už uvedli na příkladu s laserem, absolutně nechápe, jak se chová světlo. Není to rovný válcovitý proud vlnění. Chtěl jsem říct, že ten pokus zase zkouší v moc malém měřítku, aby to bylo poznat, ale jeho příklad s autem to v tomhle případě dost kazí. Teda, kdyby zase byla cesta a hladina moře úplně to samé. Za mě s tímhle má co dělat jak chování světla v prostoru, tak nejspíš refrakce? To by měl být výraz pro lom světla? Mám ten dojem? Vtipné totiž je, že se bude ten odraz pro vás jako pozorovatele měnit podle úhlu, ze kterého se budete dívat. Takže to může být způsobeno prostě jen úhlem a odrazem světla. Nicméně doufám, že jak pronesl větu o tom, že měsíc svítí, že tím reálně nemyslel, že je měsíc lampička, respektive, že vydává své vlastní světlo jako slunce. Pokud za sebou máte druhý stupeň, měli byste to už vědět, měsíc je sluncem pouze ozářen, vlastní světlo nevydává. Takže tady jsem zhrnul 5 důkazů ploché země. Doufám, že vás to zaujalo a začnete minimálně zkoumat tak jako já, protože co je na tom nejdůležitější je, aby jsme se dobrali společné pravdy. Tak vás zdravím a těším se na vaše komentáře. Kámo, jak se ještě usmál, reálně nemáš být na co hrdý. Všechny ty důkazy z něj dělají akorát osla. Já věřím, že je zvídavý a inteligentní, jinak by neuměl odírat lidi a nežil by si jako pán, ale tohle je prostě výkon, co jsem ještě neviděl. Nebo spíš viděl, já tahle videa mám nakoukaná, je to další z mých slabostí. Pořád stejné důkazy, pořád stejně absurdní tvrzení, nemohou se ani mezi sebou navzájem zhodnout na jedněch fungujících zásadách a modelech. I modelů země mají tak 10. Tak potom hádejte, proč asi budu radši věřit skupině studovaných a zkušených vědců, než náhodnému strejdovi. Možná proto, že se ti vědci navzájem zhodnou. To je docela dobrý začátek. Sorry za prostřihy, ale měl tam občas úplně zbytečné pasáže, kde 5 minut interpretoval úplně odznova to, co už zaznělo. To, že to člověk řekne víckrát, z toho pravdu nedělá. Podobného obsahu je u něj na kanále víc a mrzí mě, že v tomhle videu nedošlo na gravitaci. Nicméně o tom má úplně jiné video, ve kterém tvrdí, že je gravitace pouze a jenom elektrostatika. Což, hej, víte, já mám zrovna základy elektrotechniky v rámci studia a i když se nezabýváme fyzikální stránkou elektrostatiky, tak se s ní občas setkat můžeme. A opravdu mi nedává smysl, jak elektrostatický náboj, který se ztratí tím, že se uzemníte, může být zodpovědný za gravitaci. Reálně je elektrostatický náboj něco, co může člověk otestovat pouhým třením vlasů a dotknutím se země nebo někoho jiného. To by se mnou asi nedopadlo dost dobře, kdyby to takhle reálně fungovalo. No dobrá, já vás už dneska nebudu zdržovat. Lidi, jak říkám, nejsem expert a mohu vám k tomuhle vřele doporučit zahraniční kanál Professor Dave Explains, kde se studovaný člověk zabývá rozborem a potápěním přesně takovýchto argumentů. Ten vám to vysvětlí líp, jak já, protože já jsem laik a taky mám paměť zlaté rybičky. Mějte se hezky, napište mi do komentu nejlepší hlod plochozemců, co jste kdy slyšeli a... nazdar. Hands up, then we gonna drop.